Ahoj, dneska je tady haulíček, tak jdeme na to. Takže tady je lepší páska, stojí to 30 korun a doporučuju jako prostě do školy. Tak a jdeme dál. Tak tady je taky jako lepší páska, ale prostě když někde má nůžky, tak tohle doporučuju. Stojí to 15 korun a taky to doporučuju do školy. Tak a jdeme dál. Tady je bělítko, doporučuju taky do školy, stojí to 35 korun a prostě doporučuju to taky, když někdo má propisku. Teď jsou tady zvýrazňovače, taky doporučuju do školy na prostě zvýraznit si sešity a takhle. Stojí to 30 korun a prostě to doporučuju. Teď je tady lepší páska, taky doporučuju prostě i do školy, takhle. Stojí to 55 korun a jo, doporučuju to. Tak jdeme dál. Takže teď je tady na korálkování, prostě tady tohle doporučuju, je tam čtverec, potom hvězda, potom trdíčko, stojí to 15 korun, všechny, takže dohromady nějak alespoň 45 korun. Doporučuju, kdo má takový korálky jako já, prostě na dárky, dá se říct, a prostě takhle, takže dost jako doporučuji, kdyby někdo chtěl udělat dárek pro rodinu. Teď je tady prostě florbálky, míčky, jo, prostě pro mého spolužáka, stojí to 49 korun. Si to vylosovala, takže já vím, je to špatný, ale za to nemůžu, prostě tak. A je tam barva zelená a modrá, jestli jste si mohli všimnout, tak jo. A tyhle dárky už prostě je všechno. A to jsou účtenky, byli jsme v Taku, Sportissimo a Tedy. Takže tak. Doufám, že se vám líbilo ten haul, tak dávejte like a odběr a můžeme se vidět se příště. Tak pa.